Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Holy a vítám vás u nového videa. Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No ano, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík, je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Ha. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovi gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Pauli. Jasně, šéfe. Výborně, tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmaťte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. A to o tu práci nestál, co? Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Už je šéf hotovej? Ne, ještě si tu chvíli posedíš. Kdo je ten novej? Nějaký drožkář. Trochu mu pomáháme. Bude vozit šéfa? Ne, o svůj kšeft tak... To číst úplně nebudu, ale dobře. Našel jsi něco? Posedávání nenávidí. Ne, Kuda já... Jako prase. Sleduju tě. Jasný. Jasný. Co naděláš? Prohibice, jasně. Co myslíš? Louis, kde? Ten taxikář, vzpomínáš? Si. Tak co, Pauli, jdeme? Hele, už musím jít do prdele. Fajn, pojď tudy. Nejdřív tě vezmu k vinýmu. Namele dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají od jak živa. Jasně. Co dělá? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trable. To by mu šlo. Okay, a tady to vypadá přesně tak, jak si to pamatuju. Když pominu ten pohyb, tak ta hra vypadá velice pěkně, jako vizuálně to město je fakt hezký. Buongiorno, Vincenzo! Ciao, Pauli! Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Vinny, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo puši? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky. Rád tě poznávám, Tome. Dej mi vědět, kdyby ti Pauli dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. Ralph je v garáži. Je to úplný magor. Ale s autama to opravdu umí. Dobře. Nechápu, jak to ten pitomec dělá. Ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Kouzelník, dobře. Jípej takový. Hej, mistři! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Pauli? Nemůžeš se sem takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kuláš, takže tu teď máme dva kriply.
To ani hovno. Jasný, Ralfe? Ja, jasně, Pauli. Tommy Angel. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Pauli? Není to žádnej hohotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Vy se mají rádi. Ty teď musíš to. Něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, tak jí to možná šmajznul ze dvora. Auták je dobrý. Sorry, hroznej. Trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka, vždyť je to plechovka. Takže? Extrém. Paní ten omezovač nepotřebuje. Jo, novej dodavatel. Vy s tím kšeftujete za dne? Normálně ne, ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u zboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budeme opatrný a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky se nám přišla. Kdybys chtěl lahvinku, tak si řekni, pro naše lidi máme malou zásobu. No, já za stolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin, ale teď už moc ne. Není to nic extra. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si šuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. Nejde jenom o ten chlast, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je, pane, život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně. Předjíždím, oni. To, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. No tak prej. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště? No jasně. Mám tě tu jako posilu, takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, naložím tolik, aby na tebe zapomněli. Tak to určitě dopadne dobře, to je mi pojasný. To nemůže pokazit. Prasit jejich káry, sorry. Ne tuhle krasnou. Proč by všechny? Ne, já nechci policajt zase. To byl omyl. Celou dobu jede a nenu zastaví, no to jsem neviděl. Teď už jsme na Morellově půdě. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii. A jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl dáhnout někam do prdele. Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. OK. Jsem zvědavý, jestli to poznám. Ježiš, to je auto, vám řeknu. To je fakt strašný. Fajn, už tam budem. Morellovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy. Tě by musel Paulího poznat, ne? Musíš se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Ne, fakt příjemný týpek. Takže pěkně tiše. Víš snad, co znamená tiše, ne? Jo, přesně tak. Jík si skrčit svoji lidi. Ale neboj, jednou se dočkáš. Proč X je skrčení, co to je za ptákový? Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit. No, tak to je dobrý vědět. Tak vylezeš tam? Ve městě nasral spoustu lidí, takže je opatrný.
Okej. Okay. Hej, co to kurva děláš? Co tím jako myslíš? To co říkáš? Jak se zrlu? Co tady vzadu do hajzlu děláš? Okej, takhle. Chlap, co nemá tušení, který idiot tě sem poslal? Dino, poslal mě Dino. Dino? Salieriho chlapi běhají po městě, aby mohli Morelovi na tanku. Jak se to dělá? Máš to v ruce. Okej, okay, vyřešil jsem. Můžu to sebrat? Chtěl tu pálku sebrat. Tak to nemůžu. Popadni pálku a rozmáchni se. Ježiš, takhle stupidní. Tohle kára tě fakt dost nasmála, co? Tohle už nikdo nerozjede. To teda úplně nemyslím. Hej, parioty káry! Tak se předvěděl! Jau! Vyřešil jsem. Ping! No tak to medělej! Ještě se ukážu další! Mrzí si tam molotu! Ať to vám volá! Jak je zazada? Jak ninja! Slyšela celá čtvrť. Padáme. Můžeme si vzít Dinovu káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Kdybych tě nesnášel a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl, kde ji schováváš. Jsem se mohl vyléčit, no tady. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou Poldové. Ty vole! Prý rozraz bránu. Něco jsem rozrazil, ale úplně co jinýho. To se vůbec nedá. Hej, to je řízení, je strašný. To vůbec nedávám. Ty auto si dělají doslova, co chtějí. Ale vy jste si mě nevšimli, dobře? Zajímavé. Já bych potřeboval nějaký utíkací nesmysly, ale... Nic takového není. Myslím, že ho rozbůrem o ten most a ono ne prej. Hej, to je otrava. Policisté hlásí, že je teď v Central Islandu. Ale co bych ho potřeboval zkusit, ale nevím o co teda úplně. Kde je ten ňup? To by měl trefit, ne? Něco trefil, OK. Něco jiného než jsem myslel, ale něco trefil, je to dobrý. Oh my gosh, on je tady další! Já vím. To není schválně, to prostě i kdybych nechtěl, jak musím řídit takhle, to se nedá, je. Je ty motorka, to tady nebylo, ne? Si nepamatuju, že by bylo na mé mafii, Aliko. Nemůže zvládnout, tady to vůbec pojet. Policisté na Central Islandu, podezřelý unikl, pokračujte v hlídkování. Okej,
Dobrý. OK, jsem nás málem zabil, ale povedlo se. Zatím jsme živi, to je důležité. Jaj. Aj to řízení, to je fakt masakr. Ty auta si žijou vlastním životem. Všem vozům, pronásledování je odvolané. Přestaňte pátrat a hlídkování. Tak dobrý. OK. Vrátíme se a zajdeme za šéfem. Já myslel, že vás Salieri policajty podmázli. Některý. Jo, pár pochůzkářů. Ale Morello má v kapse náčelníka. Tak jaký to byl pocit, dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa, ukrást ty nový káru. Dobrý pocit? Jo, vlastně asi jo. Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího není. Tak jak se ti takovýhle život líbí? Co je ti potom? No, jenom se ptám. Já se vždycky rád ptám. Pochybuju, že byste se samým každý den pálili auťáky na parkovišti. Občas je frmol, občas je klídeček. Ty jsi složil zasvěcení, o jakým já ani nesněl. Nedostal jsi příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když mě zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. OK. Co je s tím autem, co jsem vám dal? Zabili jsme se. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. To asi ono. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. To asi ne, no. Lepší auto, ale s rozbitým oknem. Jaj. Masaker. Ty jabka tady, co tady dělají? Zelinář? V baru? Zajímavé. Takže se tě pořád drží, jo? Tak koukníš tě. Tak. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bychom nezvládli, pane Salieri. Výborně, posaďte se. Viděli jste Morella? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morellem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava. A všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Pauli a sám se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky, ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Loyalita. Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mně budeš čestný, budeš žít na vysoké noze.
Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Donne Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhádlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. Tak jo, dámy a pánové, a to je vše pro dnešní díl. Pakliže se vám dnešní díl líbil, budu moc rád za like, odběr a nějaký pěkný komentář. No a brzy na viděnou u dalšího videa.